Předem bych chtěl říct, že na takovýhle to kecáníčko před kamerou nejsem vůbec vybavený a ta kvalita není tak vysoká a to ani kvalita zvuku, ani obrazu, takže se za to moc omlouvám a jdeme na... Vítám vás u dalšího videa a dneska to máme Ask Ogi číslo 1, o který jste si už psali a máme tu 12 otázek, na které teďka zodpovím. Takhle to se nedá takhle dopředu říct a hlavně kdybych zase něco řekl nějaký číslo, tak to zakřiknu a nějak blbě to skončí. Takhle dopředu nevím, ale určitě bych se na nějakou akci chtěl podívat, ale jelikož jsem v takovém zapadákově a tady žádný akce v blízkosti nejsou, tak je to docela problém. Moc rád bych se tam podíval a kdybych tam ještě z vás někoho potkal, tak to by bylo úplně nejlepší. Teďko tu máme 3 otázky ve stejném smyslu, takže na ně odpovím najednou. Kuleško hraju rok a jeden měsíc. A Boom Beach. A Boom Beach, na to máte úplně první díl vlastně na YouTube, takže si myslím, že není problém se na to podívat. Hodně. Ne, je mi 12 a tady ty základní otázky máte v popise. No, takže se vrhneme na další otázku, ne? Tady se omlouvám, ale na tuto otázku nebudu odpovídat, protože bych samozřejmě zase na někoho zapomněl a to nechci, ale převážně se spíš vyznám v youtuberech. Tak jelikož mám na všech zařízeních Android, tak ani nevím, jaký to je přesně na Apple, ale určitě bych ho chtěl někdy mít. Točím přes SCR Pro, ale teďka hraju na tabletu a točím to mobilem, to jste si určitě všimli. Takže tohle by bylo všech 12 otázek, jestli dobře počítám. Jestli se vám tohle video líbilo a chtěli byste další videa tohoto typu, tak prosím zanechte komentář, co si o to myslíte. Dejte like, kdo nemá, tak odběr. Já se na vás moc těším zase u dalšího videa. Můj ask máte v popise videa. A tohle bude všechno. Čus.